Jako vážně? Vážně, Nikčo? Ty se vymlouváš na to, že tě bolí hlava i jenom při hraní? To není sex, kámo. Jestli něco potřebuješ, máš na to 10 vteřin, pak dám Alt F4 a vyhodím počítač z okna. No, zdar. A ne, nehoním si ho. No, no tak, ale tak počkej hoďku, pak mi cinkni znova a já ho mezi tím vezmu do ruky. Jakožto řízení, nebo řízení jakožto nejlepší věc na světě se absolutně nejlíbila bez řidičáku. Takže když tu rychlost porušuješ dlouho, tak dřív nebo později o ní přijdeš. A to pak, ty vole, tomu dáváte pro tu správnou romantiku. A teďka už jenom od tebe čekám to na papíry, to nejezdí. Jo tak, ty jsi se mnou chtěl komunikovat. Chtěl si ukázat, že základ této videohry je v komunikaci. Vole, přišli si nějakou pojebanou manažerskou příručku, vole. To bude příště, vole, řekneš mi, kdybychom hráli v jedné budově, tak já jdu a vysadím si dveře od pokojíčku. Víš proč? Aby si věděl, že ke mně máš vždycky dveře otevřený. Debílku, vole. Ale moje powerbanka právě ukazuje 69%. 69. Rozumíš, ne? Čárý! 69. Teda co? Ano, jsem Michal a bude mi 33. Ježiš, ty jsi tě dítě. Všichni pod 30 jsou děti. A pod 20 by mi měli vykat. Jsem se rozhodl. Je tam jenom tolik folie. Úplně to tam na dva... Jakože... Strčit tam dva prsty je pro mě v jednu chvíli možná i dokonce trošku zážitek. Děkuju, moc si toho vážím, budu plakat, pak si utřu penis kapesníkem. Jo, nejde nic, prostě... Andulka je prostě životní láska. Jdi do prdele. Objednej si, vole, něco na Foodoře, na Boltu, na dáme jídlo, nebo jak se teďka ty kundoviny jmenujou. A jdi domů. Žena pláče, děti pláčou. Nevím, co se furt sedeš v práci. Takže si objedne něco k jídlu, vyhoň si ho, než ti to dorazí a pak jdi domů. Jsi zadaná, už jsi mě odmítla několikrát, neboj. Takovýhle myšlenky už nemám. Srdíčko zlomený. Easy. Vyšel, jak my vlastně máme ty durijský síně před sebou a zatáčí to doleva, tak já myslím, že jsem takový prošel a přišel jsem jako z okraje doleva, jestli mi rozumíš. A je to tam obrovský, možná že až gigantický. A to takovýhle jako slova jako obrovský, gigantický nebo olbřímý jsem vždycky používal pouze u svého penisu. A teďka to můžu používat i u rinových síní, protože fuck mega. Ultra giga velký, přesně. Tyva, mohl bych si jít tyva, jako se střelit. Já jsem dlouho nikde nebyl o víkendu, dáte mi 3 minuty. Já za 3 minuty stínu úplně všechno i se sprchou, takže úplně bez problému. Takže nenajdu nikoho, ok, bye, to je smutné. Já ti dám radu, příště nepiš, že hledáte s přítelem. To si necháš jako překvapení. Uvidíš, kolik kluků by se ti ozvalo a šli by normálně nahned. Jak vám to šlo v práci? Mě třeba vůbec, ale bylo to tam fajn. Co máš ráda ke snídaní? Klasiku, občas i orál. Ty píčo.